Chápu, že to nikdo nedohrál. Já se tomu nedivím, ale jako... Já jsem ani ten Green Realm se nenašel, že by to někdo hrál. Normálně. A to je na Epic Waru nebo na High Warshow Shopu nebo kde? Já nevím. Na Battle.netu, nevíš. Tam máš tu výhodu, že nemusíš nic spoustat. Ty životy, by the way. You were given free lives? Chápek, musím. To? World 10 special? Wow. Asi nějaký... This is the Hell version. Pokrov. Ta osmička nás zabije. What the f... Fuck. Jak jsem říkal, že ten poslední kem v světě rakovina. Co to je? Že znásilní ovce? Když je opozit, chodíš na opačný směr. Jak jako opozit? On řekne opozit, ten skeleton. Ale já budu rád, jestli to dostaneme přes jednu kolo. Jo no. Není to těžký. Jenom musíš nedělat chyby. Mít rychlé reakce. Na fakera to zahrát. Já jsem zmizel. Nenávidím, co mi stalo taky. Ale máme ještě 6 životů. To snad... Já si chci dostat svůj přestor. Ty se tady připravují na střelecký pozice. Ty. Já, jestli mi zabila míš. Ach jo. Jak to funguje tady ty ovce, já jsem to nepochopil. Já nevím. Je to prostě se vytlačilo ven z mapy. Já nevím, já prostě klikám. Ale můžeš tu mít náboje. Je tu máš nějakou zbraň, jo? Aha. Zajímavé. A už jsem zase zmizel. Jež. Jsi vytlačil ven z mapy. Nesmíš klikat, musíš klikat na opačnou stranu. Hm. Takže když už se jakože ven z mapy ti to vytlačí, tak už nemůžeš s tím nic dělat. To se chvíči. To je blbý. No, výborně. To jsou vlci? Nebo krysy? Jo, takže já musím utíkat. Já nechci stát na místě, když tam... Já. Tam jsou ty ovce. To se asi nedostane přes tohle kolo. Já věřím. Ale ten natípek jako dá zajímavý minihry. Jo no. Ne žádný ohraný. Ježíš, já se zase do myší. Stojí za mnou krysa, co udělám? No. Mám dva životy, že jenom? Já věřím, že to dáme. Aspoň jedno. No. Chceš věřit, no. Tak jenej se ti zbývá, no výborně. To! Heky! Game of Truesight, mě viděl v Invisu. No tě nemůžete vidět, to prostě jde random. Jasně, to říkal taky ten Yasuo, že úplně random. Tak Yasuo tě musí vidět, aby mohl lootnout. Ne? To už jsem postrál. Počkej.
Je to bůh, ten Mika je bůh. Máš bod. Máš dva, my máme jen jeden. Jo no. Já jsem na pěti kres. Tak jsme prohráli. Try then fail, no tak failnuli jsme jako docela dost. Frog. Patek, get the fuck of this game. Ale je tu mafia.